Ahoj milé ženy, dívky, případně muže nebo chlapci. Já jsem Bára, vítejte na mém kanále a tohle je další pokračování mapování mojí cykličnosti, jak jste si již mohli přečíst. Tohle období menstruační všichni známe, učili jsme se o něm ve škole, víme o něm my osobně, my ženy, muži zprostředkovaně a pravděpodobně to pro mnohé není úplně jednoduché období. Stejně tak, jako přicházejí všechny náročné období a jsou důležitá, tak i tohle období je samozřejmě důležité. Nejenom, že je to známka toho, že my jako ženy jsme zdravé, že všechno funguje v těle, jak má. Podle té menstruační krve dokonce můžeme i poznat, jestli nám třeba nechybí nějaké hormony v těle, nebo nám naopak přebývají v těle. Je to opravdu velice dobrý a snadný nástroj k tomu, abychom poznali, jak je na tom naše zdraví, takové to základní. Protože i už vědci připustili, jak se vlastně podle základních funkcí zjišťuje zdraví člověka, tak pro ženy je tam navíc ještě právě přibylo i ta menstruace. Což znamená, že pokud menstruaci nemá ta žena v produktivním věku, je něco v nepořádku. Buď je těhotná, anebo něco nefunguje, nebo případně bere prášky. Ale přirozeně by žena měla samozřejmě pravidelně normálně menstruovat a mít cyklus. Je to podle toho, jak fungují hormony, jak v tom těle nastupují, odestupují, nebo jak v tom těle ty hormony přichází, jako snižují se, zase se zvyšují. Třeba takovéto pnutí a bolení v prsou před menstruací je docela častý jev, je docela běžné, ale to neznamená, že to je přirozené nebo normální. To jenom je známka toho, že máme v těle moc vysoký obsah estrogenu a proto vlastně cítíme to pnutí v prsou. Případně to můžeme cítit, pokud jsme těhotné zase. Ale to je opravdu příznak toho těhotenství, protože to tělo mění hormony a hormony se začnou najednou měnit v tom těle, takže to vlastně může to být známka toho, že ta žena je těhotná. Já jsem to třeba neměla na začátku těhotenství, ani v podstatě během těhotenství. Ale vím, že spousta žen podle toho třeba poznali, že jsou těhotné. Nicméně, pokud jsme zdravé, funguje nám tělo tak, jak má, tak máme pravidelně i menstruaci. Já jsem ji třeba tentokrát dostala o 2 dny dříve, než jsem předpokládala. Myslím si, že to je, jak jsem to říkala i v předešlém videu, jak ta luteální fáze byla tak rychlá, že jsem ji skoro ani nezaznamenala, ani jsem to tak nějak jako nestihla zaznamenat. Tak si myslím, že to s tím souviselo, že jsem byla v takovém schonu a byla jsem v podstatě pod stresem, pod tlakem, aniž bych se to třeba uvědomovala, ono to často, když jsme v tom víru, co se dělo, nehledě na to, že samozřejmě ty události, které se staly ve světě, tak je to stres celkově na všechny lidi a i přesto, že my nejsme samozřejmě v té válečné zóně, jsme tím nějakým způsobem zasáhnuti, je kolem, co se děje, nás ovlivňuje a ten stres celkový na nás vliv určitě má. A i přesto, že jsem se samozřejmě snažila nečíst moc ty zprávy a nějak se do toho nezainteresovávat, vím, co se děje, snažím se být opravdu soucitná, vnímavá, posílat co nejvíc láskyplný energie nejen sama sobě, ale ostatním lidem. Tohle je tak nějak jako úplně to nejvíc, co momentálně můžu dělat, kromě nějakých darů finančních. Věřím tomu, že každý děláme, co můžeme. Rozhodně se mi nelíbí a samozřejmě mě zarmucuje, že se lidi teď napadají a nadávají si, kdo jako pomáhá nebo nepomáhá, nebo jestli pomáhá dost nebo málo, nebo mám i ve svém blízkém okolí lidi, kteří jsou přímo sami z Ukrajiny a samozřejmě jejich příbuzné to nějakým způsobem zasáhlo nebo třeba ani neví o nich. Takže samozřejmě to není tak, že by mi to bylo jedno, nebo že bych se vůbec o to jako nezajímala. Ale já osobně věřím tomu, že kam zaměřujeme energii, kam zaměřujeme svoji pozornost, tam dodáváme energii a to
posilujeme. Čím více budeme soustředit na to negativní, na ten konflikt, na to špatné, co se děje, tak tím víc to budeme posilovat i sami v sobě. Stejně tak, jako je příběh třeba o těch vlcích, že každý máme v sobě dva vlky, jeden dobrý a druhý špatný, kterého živíme, ten bude silnější. Takhle to prostě vnímám já a věřím opravdu tomu, že pokud budu tomu konfliktu, té válce, tomu zlu v podstatě dodávat pozornost svojí, tak to budu ještě víc posilovat. Čím více zaměřím na to uzdravovat sama v sobě ty bolesti, konflikty, válku, kterou vedu sama v sobě, tak tím víc můžu pak rezonovat to dobré vlastně kolem sebe. Nehledě na to, že žádný problém nikdy nebyl vyřešen a nemůže být vyřešen na stejné úrovni, na které byl vytvořen. Je potřeba se vlastně povzníst nad to, kde se ten problém vytvořil a být schopný vlastně dívat se jako z nadhledu, abychom byli schopni ten problém, který byl vytvořený, vyřešit. Tento válečný konflikt bohužel my jen tak jako tady pěšáci nevyřešíme, bohužel je mi samozřejmě líto jak té ruské strany, tak i té ukrajinské, myslím jako těch pěšáků, protože ti prostě dostávají příkazy a musí je plnit. Pokud je nebudou plnit, tak buď sami budou odstřeleni, anebo budou do vězení. Je to opravdu těžká a náročná situace a rozhodně se mi nelíbí, že lidi se vůči tomu ještě víc vlastně jako hádají mezi sebou, místo aby se semkli. To je asi tak všechno, co bych tomu chtěla říct. Chci jenom prostě ukázat, že mi to není jedno, že samozřejmě vím o tom, co se děje, ale co můžeme opravdu udělat nejlíp, je žít co nejláskyplněji, nejlaskavěji, jak můžeme, jednou sami k sobě a i k ostatním. Protože pokud nebudeme sami k sobě laskaví a nebudeme si dávat tu pozornost a ten prostor, který potřebujeme, tak samozřejmě ani nebudeme zdraví my sami. A to vidím třeba i sama na sobě. Když jsem se starala teď o syna, že byl nemocný a dávala jsem mu hodně pozornosti, nedávala jsem skoro žádnou pozornost sama sobě, tak najednou jsem začala pak cítit bolest v krku a takový to, když na vás leze nachlazení. A to mě jenom připomnělo, že opravdu, opravdu musím dávat taky pozornost a lásku a péči sama sobě. Nemůžu ji dávat jenom ostatním a pořád dávat. Protože se jednou dostaneme do situace, kdy už nebude co dát a nemůžeme dávat jako z nějakých rezerv, nebo oni jsou nějaké rezervy, ze kterých dáváme a pak dojdeme na konec těch rezerv. My ženy to děláme docela často, bohužel. A věřím tomu, že zvlášť samozřejmě v té menstruační fázi je mnohem jednodušší dojít do těch rezerv, protože nemáme prostě tolik energie. Jsme v takovém útlumu, jako je zima, nemáme tolik co dát a je proto potřeba mnohem víc se tak nějak jako tnořit sami do sebe a dávat co nejvíc, co můžeme sami sobě, což jsem nedělala a proto nejsem úplně zdravá, ale zase to bude dobrý, to nevadí. Prostě to jsou ty cykly, koloběhy života, které přichází a odchází. Co ještě navíc samozřejmě k tomu všemu, co se děje ve světě, tak já se snažím udělat nové webové stránky a začít ten kurz. Už jsem o něm mluvila v předešlých videích, že ho připravuju ho, bohužel nebude pravděpodobně v tom půlce března, jak jsem předpokládala, protože právě za první jsou ještě ty webové stránky hotové a zároveň mě samozřejmě zpomalila ta nemoc syna, která se hodně protáhla, vůbec jsem s tím nepočítala samozřejmě. A ten čas, který jsem chtěla věnovat opravdu tvorbě webových stránek, e-mailů, připravovat to všechno, co je potřeba, tak na to nebyl čas, protože jsem se musela starat o syna, on byl celý týden doma. Tak jsem samozřejmě ani neodpočívala tak, jak bych si představovala. Je to prostě náročnější samozřejmě, ale musíme to holt zvládat. Nedá se samozřejmě nic moc dělat. Je to tak, jak to je a ty situace v životě přichází a musíme se zařídit samozřejmě podle toho, co je. Nemůžeme dát nějakou pauzu na život, aby se ten život neodvíjel a neděl. To tak holt je, ale to nevadí. Já věřím, že v té folikulární aktivní fáze bude líp a bude to fajn, bude to zase úplně jinak. Jenom ještě na závěr takový malý update. Už jsem se dostala pod 80 kg, což je úplně super, mám z toho radost, protože jsem zase držela dva týdny vlastně té paleostravy nebo té jarní stravy,
podle Wildfitu. A vlastně jako to je právě to, co dělám v tom kurzu, že jsem se vlastně snažila skloubit víc těch informací, které jsem dostala, získala z těch všech možných, ať už od Alice Vity z knížky, nebo z toho Wildfitu, nebo dalších jiných programů, ajurvédy, čínské medicíny. Ono to často bývá docela protichůdné, některé ty informace. Nicméně, co funguje mně, tak to právě používám v podstatě v tom jako takový mustr, co my jako ženy můžeme dělat právě, aby to pro nás bylo vhodné a abychom dokázali nejenom to tělo dostat do optimálního stavu zdraví, ale aby bylo i schopné fungovat tak, jak má. Děkuji moc za váš čas, děkuji, že jste se podívali na tohle video, pokud se vám líbilo, dejte mu like, palec nahoru, tady pod videem, tak můžete rád odebírat, to je taky pod videem. Potom budete vždycky mít upozornění, že jsou další videa. Když mu dáte like, tak samozřejmě taky zvýšíte pravděpodobnost, že uvidí tohle video víc lidí a třeba jim pomůže, aby se víc dokázali zesynchronizovat se svým cyklem, protože je to výhodné nejen pro ty ženy, ale i pro muže, kteří s těmi ženami sdílí domácnost nebo pracoviště. Tak se mějte krásně, já se budu těšit zase u dalšího videa, na viděnou a mějte se. Ahoj!